Já jsem prasátko Beba. Tohle je můj kokot. A to je moje slezina. A tohle je přerostlý prase. Prasátko Pepa. Určeno pro děti. Nákup. Vy mý malí čuníci, jdeme nakupovat z drogy a tak dále. Hej, vytáhnu tohleto Lambo z prdele. Hehehe, já řídím Lambo a ty ne. Já chci řídit Lambo, ty kurvo. Já chci to taky Lambo řídit. Dobře, ale budeš řídit až za 25 minut. A musíme nakopit tyhle ty sračky. Tam to. Jo, jdeme dokopit, ať můžeme vysrat. Jo. Jdeme. Já chci taky. Jdeme do nákupu. Jedeme, kurvy, jste pomalý jak slezina. Jdeme. Tady jsou samý větnamský sračky. Co tady máme na seznamu? Tam to vidím. To, co potřebujeme. Měli koule. Dobře, tak vezmeme 4 pro každýho z nás. 3, 4. Jo. Jdeme. Jo. Můžu to tam dát do toho košíku? Dělej. Hej, moje Lambo. Takže škrtneme si hnědý koule. Další musíme to najít. Ty Lamborghini experte dělají pro to. Jedeme.